Vážení posluchači Rádia Bohemia, vítám vás u dnešního vysílání. Malinko s omluvou, protože náš pravidelný pořad na západní frontě klid dnes musíme vynechat a přesunout na příště. Přesto bychom rádi nahradili tento čas, na který jste se těšili, a poskytnuli vám slova neméně hodnotná, hovořící přímo k duši našich národů, neboť byla sepsána v době, kdy ještě český a slovenský duch dlel pod jednou střechou. Dnešní jarní atmosféra kolem mne nyní v mém provizorním přírodním studiu úplně vybízí k pohledu plném naděje, plném radosti, který se těší na nové činy, na nové příležitosti tohoto roku, který se diví tomu, co se děje, ale ví, že vše záleží jenom na nás. Na tom, jak budeme myslet, jak budeme konat, jak budeme reagovat na to, co se kolem nás děje, jak budeme trpěliví. Protože nic není jenom špatné, nic jenom neodchází. A kdo přesto trpí, ten nalezne útěchu v pravdě nejvyšší, pokud si to bude přát. Proto si pomáhejme. A nyní již slibovaný text. Náš první prezident Tomáš Garrigue Masaryk hodnotil uplynulý čas slovy živými, burcujícími, posilujícími. Napomínal i varoval. A dnes po 100 letech, která by měla být vtesána do duší lidu tohoto národa, aby všechny ty oběti za pravdu boží nebyly marnými, ale pavézou nových bojovníků, třímajících pevně v rukou meče čistých myšlenek, meče dobrého chtění, a z nichž z každého září znamení boží pravdy, znamení kříže pravdy. A takový kříž nesme tedy podle příkazu Syna Božího svým životem. Poněvadž tento fragment není příliš znám, necháme zde slova Masarykova vrůstat do duše každého, neboť jsou jakoby psána brkem z bělostného křídla našeho ochránce národa. Tedy poslouchejte. Neběží o jazyk a národnost, ale o duši. Kdo nalezne duši svou, nestratí jazyk. Když Hus započal dílo reformní, nehoroval proti Němcům a pro Slovany, nýbrž pro nápravu mravní. Napravili se mravy a utužilo se náboženské přesvědčení. Český jazyk a vědomí české se oživilo a žilo. Ožil a žil jazyk, protože žila duše. Touha po pravdě a poznání pravého náboženství vnutila pilným bratřím pero do ruky, aby překládali písmo, a rodila se Bible kralická. Bratři nevolali po literatuře a překladech, ale protože stáli za pravdou celé, vytvořili literaturu, očistili jazyk. Komenský stál v pravdě a hlásal lásku ke všem národům. Kde a jak mohl, sloužil a prospíval svému národu nejvíce. Byl Hus, byli bratří, byl Žižka. Napřed Hus, potom bratří pracující a Žižka bojující. Nevolalo se po bratřích a Žižkovi, ale dostavili se proto, že se žilo pravdě a přesvědčení. Nevolejme ani my dnes po češství, po slovanství, po vlastenectví, ale
opravdě vydávejme svědectví. Pak nebudeme malí. Dvanáct apoštolů rozešlo se do světa a podmanili si svět, protože věřili ve své poslání a hlásali pravdu. Rozešleme dnes 12 mužů, věřících ve své poslání a hlásajících pravdu bez bázně, a celá Evropa se jim podřídí. Musíme milovat pravdu, statečně býti celými lidmi. Zkrátka, musíme nalézt svou duši a věřit v tu duši a bude postaráno o všechno. Ale nebude postaráno o nic, jestliže vlastenečtí kazatelé budou kázat zástupům hřmotným sice, ale přece jen mrtvým slovem, kde živoucí ztrácí se z chrámu a okázalým obřadům obcují jen svíčkové báby. Potřebujeme ideí, živých a velkých ideí, a nebudeme malí. Musíme mít i ideje světové, ne toliko pro sebe, ale pro všechny. Kdo se chce zachovati a udržeti, musí myslet, i když myšlení bolí. Musí cítit a pracovat pro všechny, nejen pro sebe. Velkých ideí, živoucích ideí potřebujeme. A ty spasí nás i jiné. Ale nespasí nás sebevětší Rusko. Nespasí nás státní právo. Nic, docela nic. Neboť duše se nedá spasit tělem a vykoupit hmotou. Žili jsme životem velikým v době reformace a proti reformace, protože jsme žili lidstvu a s lidstvem celým. Byli jsme zachováni tak dlouho, pokud jsme nepřestali žít tímto životem v mezích zákonů božích. Nesklátil nás Němec. My sami jsme se pochovali. Národ Husův a Žižkův byl nepřemožitelný. Ulipan ukázal světu Čech, že jenom Čechem může být přemožen a zničen. Nemáme nepřátel za hranicemi, nepřítel je v nás a podlehli jsme jemu, nikoliv Němci. Na Bílé hoře byl jen pohřeb, ale umřeli jsme o 2 věky předtím, sotvaže jsme se narodili. Vstáváme z mrtvých na prahu znovu zrozeného života. Dobrovský nám hlásal ideu čistého člověčenství. Hlásal nám i Kolár. A vštěpuje nám lásku k poznání. Vstáváme z mrtvých, ale svět už čeká na naše slovo. Je zvědav, co mu máme říci. K tomu, kdo vstal z mrtvých, vzhlížejí lidé s úžasem. Slovo čekají lidé a to slovo musí být spasitelné. Sice se lidé od nás odvrátí a my marně budeme s nimi hledat i spasitele. Budeme se klanět zlatému teleti, vzývaje Bála, a staneme se podnoží národů cizích, neboť neuměli jsme v pravou chvíli světu říci slovo spasitelné. Jak podivuhodně pohlížel Tomáš Garrigue Masaryk do dějů a cest tohoto národa, když vyznal pevně a jasně. Mně česká otázka jest otázkou po osudech člověčenstva. Je mě otázkou svědomí. Věřím s Kolárem, že historie národů není nahodilá. Nýbrž, že se v ní projevuje určitý plán prozřetelnosti
a že tedy jest úkolem historiků a filozofů, úkolem každého národa, ten plán světový postihovat, místo své v něm poznat a určit a podle toho poznání, co možná s nejplnějším a nejjasnějším svědomím postupovat při vší práci. A když jednou dostal otázku, co si myslí o životě, o tom všem, vytyčil v odpovědi i poslání tohoto národa. Dívám-li se do vesmíru, vidím ve všem řád, kosmos, pořádek, všechno jakoby stvořeno podle velikého plánu. Člověk nemá do toho plánu co hovořit, nemá se cítit nad Bohem. Tudíž dedukuji, jestliže všechno bylo stvořeno podle velikého plánu, jistě v tom plánu bylo, abych i já tu byl a spolupracoval. Je tedy mojí povinností znát smysl svého života a smysl toho všeho. A stojím-li v českém národě i smysl a poslání českého národa. Posláním českého národa je pokračovat v husitství a dokončit bratrství jako výkvět křesťanství. Toliko slova Tomáše Garrigua Masaryka. A jak Lao Tse učil, strašlivou je však mzda toho, kdo ví o Bohu, ale neřídí se podle jeho pokynů. Kdo je vlažný a lenivý. Bratři, neochabněte ve službě Bohu, neboť ve vaší věrnosti závisí blaho celého národa. Od vás bude on jednou požadovat duše těchto lidí. Hleďte, ať svou vinou nestratíte ani jediné.